Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu Mafie, je to tak, jsem ve trojce, hurá hurá. Minule to skončilo tím, že jsme udělali banku, což je celkem důležitý, protože se nám podařilo získat prachy pro Sala Markána, tak aby byl sami v klidu. Ale ta zběsilá honička skončila neúplně slavně, bych řekl. Neúplně slavně, protože Denis si něco udělal s nohou nebo co. Ale přežili jsme to, máme prachy, pohoda, takže budu pokračovat tam, kde jsem skončil. A musím vám říct takový malý tajemství, jo. Já jsem ten díl natočil se zvukem všechno, s kamerou, paráda prostě, všechno dobrý. Ale nenahrál jsem mi zvuk z mikrofonu, prostě všechno proti mě. Každopádně budu dělat jakože se to nestalo a budu tak dobrý herec, že to nepoznáte. Takže jdeme tady s deníkem ven, s chlapcema. To je hodně bizarní tohle, karneválek. Šílený panoptikum blbostí. Ale okej, proč ne? Ten to vzdal už. Co? Si zapaluje ten nos, nebo ne, cigáru má. Už jdu, nekřič po mně. Easy. Tyva, to je hrozný bordel tady, úplně takovej... šílený, hnusný bordel. Romantika. To musí být. A jdeme zavolat, ani telefonní automat, jdeme zavolat. Ok, tady. Je bitka? Nebude bitka, ne, dobrý, já myslím, že se chce rvát chlapík, co telefonoval. Máme sami mu. I s Denim přes rameno. Proč ne? Okay. There's a grocery store on the back side of the cemetery. Can you get over there? Yeah. There'll be a car waiting at the loading dock. Gustav, dobře, tak. Be careful, yeah? Jdeme na hřbiťák, tam pro nás bude připravený auto. Okay. Let's do this. Sammy's having a car delivered. Dá přes to, má druhou hlavu tady Cezar. Dá přes tenhle ten šílený karneval. Tohle je celkem běžný v Americe, bych řekl. Hodně typický. Tyhle z jejich alegorický hypervozy, který lemují široký ulice a tancuje se kolem nich, ale koukám, že v 70. letech to bylo spojený i tady jako s ohňostrojem, dobře, a s šíleným bordelem taky. Paní, která má ocas, ano, gratuluji. Pan krokodýl, raketa, ta nemůže chybět, jasná věc. Tady máme další románek, takovej zajímavě smíšený. OK, přes bar. Někdo blil nebo co? To je jako, atmosféra je fakt dobrá, jako to se musí nechat, že opravdu v tomhle směru to mají zvládnutý vážně dobře. Teď jsme i v rádiu, jasně. Vyklop, co si to peněženku udělá? A pozor, jsme i v policejním hlášení. Našli naši loď. A jsme extrémně nebezpeční. To jsme. Zvlášť teď v téhle sestavě. Prostě s opilým, respektive zraněným chlapíkem přes rameno. A tak. Nic se nestalo, pokračuj. Ajaj, tam jsou policajti, tak snad to bude v pohodě, jo, dobrý. Easy job. Další paní s ocasem. Dobrá. OK. To vypadá docela zbídačeně, ta noha je taková pěkná. A krucinál. Pánové policisté. Tohle je blbý. I'll deal with the cops. I'll warn them off you. Hey, no fucking way, man. Okay. It's alright. You ain't going alone. Ne. Neříkej mi hro, že jsi tak hloupá a že budeš pětko po mně chtít, aby jsem všechno vystřílel. To je přece blbost, dítě. Těch policajtů je tam strašně moc. Ne. Hey, over here! To je fakt volovina. To je ne, tohle. A fakt po ní musím střílet?
to bylo? Červené policejní zóny. Právě se v červených policejních zónách, kde policie stane prvé střílí, teprve pak se ptají. OK. Policijní pronásledně, aby se zbavil policie podblikající aktivní policejní zóny. Tak to je celkem standardní v městských akcích. Au. Celkem obyčejná záležitost, nic novýho. Jež. Tak, tamhle poliš. Podle té minimapky. Je to jediný poliš v okolí, kde je? Kde jsem? Ne, nejde, dobrý. Míří na auto. Fajn. Možná to auto něco provedlo, těžko říct. Každopádně možná fakt bych se mohl vyhnout nějakému střetu. Mizí tamhle za roh, ale tam já potřebuji jít, no, 172 metrů, super. Autem to asi nepůjde. A kruci. Já si tě nevšim, kámo, nestřílej po mně. Alt. Tak, good. Dobrý, mrtvola. Snad uteču. Tyjo, těch tam je fakt hodně, ale těch polišů. Fakt jako hodně. A vidějí, kde jsem, to je blbý. To je v pytli tohle. Ne. Kruci, ne, nezabíjí mě. Au. Okay. Dobře, ale upřímně teda jako to je fakt dementní v tomhle smyslu teda. Jakože bych nečekal, že prostě tady budu se střílet. To ne, to je fakt hloupý. Proč mohli všichni odejít a já jsem tam musel zůstat? Ok, ještě jednou, pojďme. Dobrý. Zasáhli mě. Tady se asi nedá nikudy, ne. Ok, chci bych vlez po schodech nahoru. Uvidí mě tady nebo mě tady neuviděj? Uviděj nebo neuviděj? Páto, že je dobrý asi. Tamhle to mě vidí. A krucinál. Tak, mrtvej, dobrý. Ty za mnou jsou v pohodě určitě. Dobrý. Au. Přežívej. Dobrý, rychle se schovám, on se to dobije. A nařbiťák, rychle nařbiťák a schovat se nařbiťáku. Tak. Pěkně zapijáno tady. Snad tady jaký nebudou oxidovat policajti tady. Tenhle pán je v pohodě, to je nějaký civilista, dobrý, jsem nejdu, prodává kytky. Dobrý. Hřbitáček. Tady je Románek, nebudu rušit, děkuji, modré policejní zóny. Situace se trochu uklidnila, jasně, to chápu, že už po mě prostě nejdu ty poliše, musím se dostat z toho okruhu, kde oni myslí, že jsem. Mě nevidí, fajn, a tamhle policajt, přímo přede mnou. Tak ho zkusíme ještě obejít. Přece jenom ta konfrontace s ním by asi nebyla úplně dobrá. Tam ty jsou v pohodě. Další policajt. Aj. Onde jsem? No kámo, ale to si jdeš pro smrt teda, ale to si jdeš pro smrt. Promiň, ale musím tě zabít. Sorry. A ještě tam byl jeden, tam u těch sloupů, tamhle vzadu. Jo, je tam. Kudy? Bude mi kdo dozad? Ne, asi snad ne. Teďka už mě asi vidí. Ne, tady se nechci schovávat, tady ne. Krucinál, ne, prostě ten dementní systém krytí styky. Sprintuj, Lincoln, ne, sprintuj. Tady dveřma. Tak, dobrý. Uf, auto, rychle. Jedem. Musím jim ujet. Easy stuff. Jedem. Ne! Tyhle ty havárky dementní. Jedem, dáme tohle čas. Rychle pryč. Policejní autíčko, dobrý. Rychle pryč, tam před náma něco. Hoši střílej, jak potroublí. Ojojoj, máš co pro to. Jedem dál, rychle. Políčka.
Tak, to už o mě nevědějí, akorát tyhle dvě auta nesmí potkat a bude to v pohodě. Tady doprava pojedu dolů, jo, tady tím s tím malinkatým, strom, další strom, podchod. Yes, ztratil jsem je, dobrý. Dobrý, takže vlastně tímhle s tím asi jsem ukončil tu misi, že jo? To vykrádání té banky. Asi jo, asi tak je. Takže dobrý, fajn. Čili máme prachy pro Salamarkána. Všechno bude dobrý. Cool, dobrý, no tak jo, tak fajn. Tak mise číslo asi jedna, dalo by se říct taková nějaká větší. Je hotová. Tady jsou vonavý penízky. Kolik to je? $2 miliony na každýho ještě k tomu. Tak to je hustý. To je hustý. Jsou plány. Počkej, ale chcete jako říct, že všechny tyhle prachy měly v těch dvou taškách, jo? To ne snad. Tolik peněz tam neměli, to mi neříkejte. To ne. Hro, nebuď hloupá zbytečně. Každopádně dojemná chvíle, ta musí být. To musí být, dojemná chvíle vždycky. To nejsou jen peníze. To je svoboda. Skutečná svoboda. Přesně. Všechno bude se OK. Vouloir se pouvoir. Můj první francouzskou větu. Aj, pan Georgi se přišel podívat taky pro svůj podíl. A není sám. Pan Marcano je tady. Nepříjemná věc. Nepříjemná. Ne, objevil asi, aby tady sami mu nějak vysvětlil, že Lincoln je jako hodný kandidát víc tady holou. Počkat. Něco úplně nehraje, dámy a pánové. OK, dostane něco navíc. Ne. On nezabije všechny. A ještě ta hudba, ne? Ne. Co? Tak to je hustý. Ty kráso. Tak to je hustý. Takže ještě někdo z vás říká, že ten příběh stojí za prd, nebo že je nudnej. Tak to vidíte sami, to je hustý. Takže zapálej. Tak to je ultimátní. A jsem mi tam sešel podívat. Neví proč. Bylo to štěstí, protože to vás něco jiné. OK. Takže on ho jakoby zachrání. A tady vlastně teda je jakoby už vykreslený, proč Lincoln půjde po krku Salovi Marcánovi. Já jsem myslel, že původně spolu budou pracovat nějakou delší dobu. Že se něco stane až jako později a že to bude jako mít nějaký postupný trvání, ale očividně teda na začátku mu fakt veme úplně všechno. Zbytek nějaký rodiny, kterou měl, tak to je ostrý, to je fakt ostrý tohle. A rozhodně příběh je prostě to spělejší, no, co na to říct. Až ta hudba k tomu, to je masakr. When I was pulling Lincoln out of the fire, he woke up long enough to tell me to call John Donovan. John Donovan. So that's what I did. Kde John Donovan? Most days I wish I'd never made that. Kéž bych ten hovor býval nikdy neuskutečnil. Mr. Donovan. Okay. Do you know this individual? Sure. Sal Marcano. Tohle je Donovan. Aha.
Sal's worthless piece of shit. Aha. Look. Enough of the dog and pony bullshit. What's your real question? Okay. Did you help Lincoln Clay murder Sal Marcano and all prominent members of his crime family? Nice. You're goddamn right I did. To je dobrý, že to takhle udělaný, že vám vlastně dopředu řeknou, že se to povede. Věc, po který jdete, že jo, kterou budete dělat celou dobu. A že to fakt jde v této vlně retrospektivních jako vzpomínek, vyšetřování. To je hustý. To je fakt hustý. Čas pokračuje. Jasně. Lincoln se zotavuje. Dobrý vousek, kámo. Hustý. Ty vano, mrtvý Kennedy. To sedí, ne? 68. že jo? To bylo. No ale, Lincoln je zpátky. Od toho má tu šílenou jizvu, jasně. Kterou jsme viděli i na nějakých jako videích a obrázcích. Jasně. No a tady asi sledujeme teda zrod hodně naštvaný, brutálně rozezlený mašiny na zabíjení, na to, že Lincoln byl zčátku takovej dobrák. And what do you think we should do? Sal Marcano deserves to die. I won't argue otherwise. Kill him. But let that be the end of it. That's not enough. Ty krása, ten je naštvaný. It's enough. Ne, ne. Nic takovýho, tohle chlapíka asi jen tak nic nezastaví. But nothing you do will bring any of them back. O to úplně nejde, padre. Tady jde o tu pomstu. Přesně tak. Přesně tak. It's about making that bastard feel what it's like to lose everything. Já si to úplně jako umím představit. Asi bych tohle neudělal, ale chápu, že prostě pro potřeby toho příběhu pozadí je nutný tam mít chlapíka, který chce pomstu. Já si myslím, že umře. Jako. Já si fakt myslím, že na konci takovýhle člověk prostě zemře. Že nemůže přežít. I'm going to Sammy's to get my stuff. You ready? No, vypadá to, že asi Lincoln si pojede svou a že asi mu je úplně u zadku, jako, co mu tady říká otec velebnej. Ne, ne. Ve skutečném světě 1,95 vysokých chlapů, který mají svaly ze železa a nejdou pro výstřel daleko, tohle nefunguje, nastavit druhou tvář. Ale musím si představit, že tady našeho padreho to jako mrzí, no. Protože on to vlastně jakoby celý jako to dovolil, že jo. Že zachránil Lincolna, zavolal toho do Nevena, ale že spustil ten celý projekt zabíjení celý tý Markánovy struktury. No a chápu, že se to musí jako vyčítat strašně. S takovýmhle obrovským břemenem žít. Věc, kterou musím udělat. Odemčena nová příběhová mise. Nastup do Donovanova auta, OK. Ten kostelík docela. Tak jdem. Tak jdem. Pojď, kámo, jdem. Tak šup. Padre doesn't seem too keen on the plan. Čekaj, co to děje? Nastartuj. Co máš s autem, Donovene? Kdo to nestartuje? Nějaký bug, nebo co to je? To je nějaký gimmick? Proč to nestartuje to auto? Hej! Blbá červená kraxna, nastartuj! Je docela zajímavý, sledujte, když startuju, jak se mi jako stlumějí ty světla. Což je dobrý, že protože baterka prostě jede starter a světla se stlumějí, to je pěkný, ale co s tím jako je? Nic, jdeme pro jiný auto, kámo, to máš bude dementní. Já sednu k tobě tady a zkus řídit, třeba to je nějaká ochrana, že s tím nemůžu vody, když to je tvoje auto. Ne, on se dá furt. A, hurá, konečně. Tak asi nějaká chyba. OK, tak frčíme. Volovina.
We both know there's only one way out of the life. And you still haven't answered my question. Okay, dopravíčka tady. City, district by district. Volcano won me run the hollow. Přesně, Lincoln si chce vzít celé město. Čtvrt za čtvrtí. Přesně, Markano nabízelo holou, ale nasrat. Celé město. No, vlastně budete dobíjet, že jo, jakoby, no, společně s tím Burkem, Lincolnem a tou hajdskou holkou, Cassandrou. Budete dobíjet. Co je za policaj, tady vpravo nějaká stanice. Okej. Okay. O, mě jaký nepřekvapuje, že jsou policajti podmáznutý tady v celém městě. Vždycky po mně půjdou, když mě uvidějí s nima bojovat. Okay. Na druhou stranu zase ale, třeba tady se odevře pak nějaká šance podmáznout jako zase z mojí strany, že? Třeba otočit proti Markánovi. Kdo ví? Kdo ví, jak to bude? Proč ne? Okidoki, okay, za elektriku tady. Ha. Easy. No, aspoň takhle se můžeme mrknout do města, jak tady vypadá, hudba hezká, hraje rádio. No jo, to se hodí. I run away. To se hodí. Ojojojojoj. Tak, tady. Samíčkovi. Tady teda už není. Ok, tak jde se dovnitř, no to vypadá dost bídačeně teda, pěkně ohořelý, to je sakra práce. Tak jo. Tak kudy, kudy do baráku? Tady, tudy ne, tady to je zavřený, jasný. Jo, tudy. Tak jo. Jasně, to je ta garáž a pojďme dovnitř. Ne, moment, tak tady ne, tak počkat, zrada. To je jenom do garáže. Tak já nevím kudy, tudy? Ne, tudy je. Tam je jenom jako nějaký křoviska. No tudy nemůžu určitě, to je prostě zavřený. A, tady je to, super. Záchodky, dobrý. Tak jo, tak si jdem pro věci, no. Oh. Co to má být? Jo, jasně, vzpomínečky, chápu. Tak tohle musí hodně bolet teda. To je taky psychedelický, to je... Oh. To je brutální. Tyjo. Jo. A byl to solidní masakr, no. Tady ještě bude samý, že jo, vlastně. Chce, aby se postaral o holou. Krucina. Tak to bude asi hodně těžký, no. Tohle ho asi bude taky, jako... pronásledovat dlouho. No nic, no. Tak dobře, tak jdeme do sklepíčka. Co tam najdu? Co fajn sklep. Není to trochu divný, jako když to hořelo nahoře, že by to prohořelo i dolů určitě, ne? Vlastně, já si to myslím. Vlastně hodinky. Ho. Útočnej nůž. Jaký, co to bylo? Ne, Bowie. Jak se jmenuje ten nůž? Okej. Okay. Počka, on se holí tím nožem? Ne. To ne. To jako funguje, jo. No dobře tedy. Já je už zase drsňák s obrovskou jizvou na pravý straně svý hlavy. No dobrá tedy, bojový nůž, pomocí bojového nože můžeš provést smrtící sražení. Nabít se možností pod položkou hra si však může vybrat i nesmrtící. No já si upřímně myslím, že teď jako to chvilku nechám, protože Lincoln je asi dost naštvaný, takže... Co to bylo za výbuchy? Takže určitě ne. Úschovna, jakmile vyrazíš ven, všechny získané peníze se ti ukládají v peněžence, pokud zemřeš v boji, tak o značnou část peněžence přijdeš, raději se uschovej, OK. Tak to je podobný jako v GTAčku do banky, tak dobře, necháme tady v trezořečku. OK, ostaň se do něj, chlapé. OK, dobrý, fajn.
A máme jet za Donovanem. To je dobrý. Tak opustíme tenhle příbytek. Který si ta tváří opravdu jako, že to je moje skrýš jako. No opravdu jo? Ukryty v New Bordeaux představí lokace, kde se budeš scházet se svými spojenci, pokud však s někým bojuješ nebo tě honí police, dovnitř se nedostaneš. Rozumím. Klasika, jak to bývá. Tady nějaká kárání, tady, jako proč tady stála, bacha na hydrant. Jedem. 150 metrů od něj bydlí Donovan, jo? Okay. Tak co má na srdci ten kluk? Motýlek. Je, to je hezký. A docela vtipný, jak to z těch 70 vypadá furt stejně. Když jsme spali, že jo, s Jirkou Biga jsem nějaký takovýhle věci. OK, dobře, nezaparkoval jsem úplně hezky, pěkně na prasáčka, ale jdeme teda za Donovanem, do patra. Do jeho apartmánu, co teda pro nás má tenhle kluk? You were lying about setting up a tax center. Key to running a successful black bag. Tak ten hodně dobře vybavený teda, ale. Which is why I stole all this shit from the FBI. Go tits up. Those chicken dicks can deal with the fallout. Glad to see you haven't lost your touch. If there's one thing I'm good at, it's fucking with Hoover's Ferry Brigade. Okay. Že vybavení od FBI, tak to je dobrý. I did some digging around. Wanted to see if there are any local assets for you to recruit. Ah, rekrutovat místňáky. Takže by už konečně došlo na Kassandru a to. Burka a ostatní. Ne, hajťani. Lucky for us they're back up. And they're none too pleased that Sal gave Delray Hollow to the Dixie Mafia. Takže oni se dokázali nějak... Georgie's idea. Dokázali se nějak jako, zase jako skonzolidovat. I'll be damned if I let those coon asses destroy everything that Sammy built up. Who replaced Baka? Jasně. Unknown. Managed to keep his identity. Nahradil Baku, nevím. No ale moment, zase jako to vím z těch trailerů přece, že jo, že jako šéfová těch hajťanů je prostě ta holka, ta Kassandra. To mi neříkej prostě. Šéfová je ta holka, ta Kassandra. To je jasný. No tak jo, no, tak tímhle asi jako vznikne to spojenectví nějak, no, s ní. Kdo ví? Burk, protože jeho Danny je mrtvej, že jo? To je asi jasný, no a Vito si podle mě o svým italským bosovi, kámošovi, myslí svý, stejně jako on si myslí o něm, takže tam zase budou hnát takový ty pohnutky, jako že chce být jediný kohout italský krve na smetišti, takže prostě bude chtít vyštípat a proto bude pomáhat Lincolnovi, si myslím. Pak nějaký osobní ty, jo. Počkej, já jsem chtěl do svého auta. A do pytle, svědci. Ne, já jsem chtěl do svého auta. Tamhle svědkyně napravo, ježišmarja, vylez, pojď. Svědková, čekej, neutíkej, svědková. To je kráva blbá, pojď. Vezmu nestih, ne, get the cops, ticho. Spinkej. Krucinál, oni už jedou, už vědějí, kde jsem. Rychle do auta, co měl asi rovnou jet a prdět na tohle, uspávání. Rychle, do káry, já, oni jsou tady, fuck. Soufačka a jdem, ztrať se policajtům, jasná věc. Au, jdem. Hlavně si jim ztratit, dobrý, už jsem skoro venku. Otáčka rychle, aby o mě nevěděli. Jo, a tohle auto má teda jako šílení zrychlení. To je z 0 na 100 tak za 25 vteřin, ne? To jim takhle asi neujedu úplně. Krucinál. Ne, to je slepý asi. Kruci. Tyjo, to já mi jako neujedu, navíc už mám tyjo prostřenou pneumatiku, já jdu po rávku levým. Ne. Tak počkej. Au. OK, tak na to prdím, rychle ven, tady asi nemám moc šanci. Čau hoši, já jdu do vody, zdar, zdrhám, mějte se. Uf. Dobrý, půjdu za mnou. Rychle pryč, adrenalin dobrý.
Půjdou za mnou nebo nepůjdou? No, vypadá to, že asi jdou. Cože? Já jsem si fakt ztratil ve fotě. OK, OK, dobrý, proč ne? Tak to se hodí. To se hodí. Tak, OK, tak up. Počkej, co je? Počkej, tady nejde vylíz vody. Ne. To mi ani neříkejte. Ježíš, proč nejde vylíz vody? Tady v GTAčku má prostě Ečko a je to hotový. Kruci, tamhle možná, ne? Tam by to mohlo jít. Jo, moment, tady je policajt, počkej. To ne. Počkej, se otočil, dobrý. No tady já přece nemůžu vylíz tady na tomhle tom srázu, tam někde ten policajt skovaný, kde je? Kde je ten vůl? OK. Počkat, já nemůžu ani tady. No to ne. No to ne. Jako už mě ani nehoní, ale... Ne, já jsem nechtěl vystřelit. Do prdele. OK, no tak na druhou stranu se mě nesežere nějaký krokodýl. To je demence teda, ale... Proč pro boha nejde vyskočit ven? Fakt hovadina, opravdu hovadina. A uplavu stejně no, snad na druhé straně bude klid a vylezu hlavně někde tady, to vypadá docela jo, jako nějaký šutry tam jsou. Snad je to v pohodě. Snad je to dobrý. Tak co? To je asi ne no, dobře no. Tak to jsem asi nahraný, nebo já nevím, to jako poplavu někam do moře nebo? To fakt nejde. Tak co tady, šutry? Co? Hurá! Ale bacha policajt? Nevidí mě. Do pytle! Nechá nějaký auto nebo něco a pryč odsuď. Teď další poliši. Sprintuj, nezastavuj se, kámo! Dobrý, znovu do vody už nelezu, ale... I když bylo docela jako taková... Funkční taktika celkem, dobrý. No nic, tak křovím a pryč. Ne, to neříkej, hro, nebuď hloupá, prosím tě. Proč nemůžu jít do křoví? Jsou tam věci, které mě teda štvou. Ale budíš, no, OK, tak tady už jsem skoro venku. Pěkný sloup. Skoro venku z tohohle, z toho kruhu. To se podařilo asi. OK. A teď kam? 130 metrů. To je nějaký auto, no. Hej, nechcete nějaký známky na benzín? Hej, co, lístky nechcete? Čím se něco koupit? Co se já koupit? No to já taky, co mi nabízíš? Jo, moment. Já vlastně mám 0 peněz. OK, dobrý, nic, tak pojďme na to auto nějaký. Kam musím? Haló, pane, nemáte peníze? Pane, asi ne. Dobře. Auto, nezastavuj. Teda spíš zastavuj, co to kecám. OK, tak nic, dobrý, tak tohle auto ujelo, super. Tak fakt posvím, ne, počkej, dodávka. Mám nějaký, co to je, JPEG. Hold, pull over. Stop, tak dobrý. Pojď ven, kámo. Potřebuju tvoje auto. Tvoje boty a tvoji motorku. Nebo jak jste říká. To rádio. OK. Tak jsme na místě. Vlastně znamená, teď zaparkurujeme někde. Moment. Myslím, že to musím přesně udělat. OK. Jo, tady. Tak to takhle nenápadně. Hlavně nenápadně se zaparkuju svůj Jeep. A jdu si tady sednout a počkat, no. Tak co mi jiného zbývá, nic. Tak budeme čekat. Still amazes me they expect us to believe it was one man who did end Dr. King. It's too easy. So, rozebírají smrt Kinga, jo, to je dobrý. And no one else. What if it's really that easy to strike down a great man like Dr. King, President Kennedy, Brother Malcolm? Hustý, no, tak tady rozebírají smrt
Smrt Kennedyho a Kinga. Dobrý. No. To je asi na jihu docela ožehavý téma. No, každopádně tamhle přijeli hajtěni. Taky přijeli policajti. Běžte pryč. Nechci. No, jde sem se dovnitř. OK. Zkusíme to. Potichu. Informátoři. Informátoři v New Bordeaux provozují zločinecké operace. Najdi je, vyslechni a získej informace o úkolech spojenými s kšefty. Chceš tedy hajtského informátora vyslechnout sledováním či v boji, dosáhně ho osamocení, poté se k němu přibliž a zahaj výslech. Will do. OK, tak pojďme očíhnout situaci. Jak tam vypadá. Jestli tam nějaký cíl, s kým si povídá. Jsou tam minimálně dva. Tak vtrhneme dovnitř. Nedovolené vniknutí sklad hajťanů. Dobře, tady dobře. OK, jeden je nahoru. Ty bílí svině by si nejradši zdrčili všechny africký holky. A to jsou vtipy, které oni můžou říkat, to je v pořádku. Hovno, svoboda je na hovno, když tomu nemáš moc. Jsou hluboký myšlenky. Takhle, nad ránem. No, tohle z toho asi nějak odkráglu, ne, aby nám tady úplně nepřekážel. Jak jsi na tom ty? Ja, počkej, co to je, dveře? Odlákání pozornosti. Ajajajaj, to jsem asi úplně nechtěl, to jsem asi úplně nechtěl. Oni se spolu nevidí. A tenhle ten se asi jde pro smrt. Hm. Sorry, černý brácho. Promiň. Takhle brutálně, jo? No dobře, no, tak brokovnici rychle. To je něco ještě k najítí. Hele, peníze. Ne, co to je? Elektronické součásti? Našel se elektronické součásti, můžu se ti brzy hodit. Takže budu sestavovat nějaký telegraf nebo něco. Dobrý, prachy mám, 500 doláčů, to je fajn. No a teďka se musím zbavit toho jednoho ještě. A pak vyslechnout informátora, kde je ten jeden? Kde je ten jeden, co tady čepuje to pivo? No to tady není nikde. Je dole? Nahoře? Kde je? Ne, nahoře není, to by to... Ty šipečky byly plně černé. Teďka vůbec? OK, no tak nic, tak pojď za mnou, pojď. No jo. Shit's going down. Gustav. Tak a pojď. Tak dobře ho tady zatáhl zpátky. Pěkný. OK. Do voodoo shopu. Sorry, zabole hlav. Ne, on tam přišel, tamhle ten blbeček. Hlavně po mě nestřílej, prosím tě. Nestřílej po mě. Tak. Sorry, kámo, jsi musel zabít, ale... Byl jsi... v nesprávný čas na nesprávném místě. Dobře, tak pořešeno, informaci máme. Navíc tamhle ten neumřel, ten jenom spí. Ten dostal akorát do hlavy, ale spí. Počkej, vezmu si tvoje prachy, ale to jako se nenechám. To je zelený, ne, to taky nejsou peníze, dobrý. Sedám do auta teda a jedu do obchodu probodnuté srdce, obchod s voodoo, nějakýma věcma. Dobře. Otočka a jedem na to. Vlastně žlutej koráb, který má na dílku asi tak jako 3 Lincolnové. Co je tady tohle za nekázeň? Jo moment, to je to moje auto, jak jsem tady vyskočil. To je hustý, že tam zůstává v tom světě. Nebo ne? Vlastně asi jo, to je ono, já jsem šel to připravil na druhou stranu, pak jsem přešel po mostě, takže to asi je fakt ono. OK, tak to je fajn docela, tady zůstává, to je hezký, to je dobrý. Au! Nárazy jsou fakt takový dětský, nerealistický. Tak, najdi cestu dovnitř. OK, no, to si rozhodne, že nemůžu tady hlavním vchodem, nebo můžu hlavním vchodem? Si můžu, ne? Je tady zámek, rozumím, zámek. A tak s tím si poradím. Tady. Klik a ečko. A je to vyřešený. Počkej, já tady mám světkou zase nějakou. Běž pryč. Běž, vypadni, nedívej se na mě. Ono už je to i otevřený, aha. Já tě odtlačím, běž pryč. OK, super. Jde pryč. Tak, já si zavřu dveře, jenom aby mě tady jako neto,
Počkej, on to nejde, no. Tak to se cítím dost nepatřičně. OK, no dobře. Jdeme nahoru. Šestý smysl tady teďka mi říká, že to mám 6 metrů po levý ruce, 7, 6. Tak dobrý, takže počkej, jo, mám tady počkat. Tak jo, tak počkám. Co jiného mám dělat, tak počkám. No fakt je to ona. Počkej, kámo, tohle to smrdí, jak takhle zareagovala hned úplně. Dávaj se ani bacha, to je začátečnická chyba tohle. Se ani nenaděješ a... Budeš mít její pistoli prostě kolem hlavy. Teda kolem hlavy, na co to myslím? U hlavy. Počkej, já jsem se snažil zachránit před tam tím dementem, ne? Jo, už to chápu. Ona vlastně byla ten boss a já jsem šel po bossovi, byť jsem pak zabil jinýho. Jako člověka, jasně. Proto ona tak mohla utíct v pohodě. A mě to bylo divný, když si pamatujete v tom minulém díle. Mně to bylo divný, že takhle tak utíká. No, každopádně. Just because you don't want to face some uncomfortable truths ain't a reason to act naive. Okay. Sam and I were fighting because the people in the holler deserve. Že ona se cítí jakože spasitelkou tý čtvrtě, Hollow. Who always did what Sal Marcana told him to do, even if it pitted him against his own. No, je fakt, že byl sami docela na toho Sala takový jako navázaný, no. Once I have the holler, I run it as I see fit. No questions asked. As long as you give me access. Tady vznikají první sliby takový. In a place to hold up from time to time. You can do what you want. To jsou takový, no, jako takový už náznak toho, jak to jako mezi nima bude fungovat, že jo, protože to vychází z té informace, že vlastně vy budete moct odkráglovat někoho, když vás bude štvát. A taky někdo z těch tří se bude moct naštvat na vás. Takže pokud bych nedodržel tu dohodu, tak tady může vzniknout nějaká zlá krev. OK, každopádně. Tady Cassandra řeší nějaký problém. Aha. Osobní problém dokonce. Otázka, jestli měla segru, jestli to není nějaký divadlo tady na Lincoln. No, OK, dobře, tak má nějaký přívěšek. Tak to asi bude pravda. Asi to bude pravda. But his men operate out of the community church in the old theater, Pearl as it used to be called. It was named after Sammy's wife. I'm taking it down first. One of my men have been staking it out. Seeing what he can learn about how it's being run, you should talk to him and see what he knows. Okay. Once I deal with it, I'll see about the church. Podíváme, co je možné udělat. No dobře, no, tak tady už se to problém jako rozplítá, nebo jako ne rozplítá, spíš splítá dohromady, protože tady už opravdu vznikají ty první jako spojenectví, který pak můžou vyústit v nějakou zradu, případně nějakou nelibost a tak dále. No, to je zajímavý, to je docela fajn. Na starý dobrý časy dealer zbraní získán společníku při zbraně vybavení na cestě. Jo, to je tohleto, no, to už jsem taky viděl v těch videích, to je hodně zvláštní, jo. Jasně, rekrutování Cassandry získáš přístup k tomuhle. Základní díle zbraní provozem mobilní obchod zbraní vybavení, navíc se hlášením najdeš pod položku společníci, lepšení možná budou vylepšení díle na zbraní, no, okej. Okay. To se nějakým zakrá nelíbí, jako místo toho, abyste se koupili někam prostě, nebo abyste se jeli koupit někam nějakého obchodu, nebo abyste měli nějakého vlastního dílera, který je na nějakým standardním místě, tak by to asi bylo lepší než prostě tohle, no, jakože za vámi jezdí jako červená dodávka, vystrkuje na vás pistole, no, to je takový, no, je to takový divný, no. Tohle je jako Assassin's Creed v podstatě, takový ty kočáry v tom posledním Assassin's Creed, jo. Zvláštní, jo. Okej, tak co tady máme? Vylepšení zbraní, dobře. Pokud to má spoušť, tak to najdeš tady.
Jo, a jsou to vojenský přebytky, vážně, OK. Brokovnice, pistolky, automatické zbraně, pušky, speciální zbraně. Tak ukáž automatický. Trench, drum, tak to je Thompson s takovou tou úpravou toho bubínkového zásobníku, taková ta klasika velká. Tady to je klasický zase jako válečný s normálním zásobníkem. Alfredson. Okay. Český samopal B65. To je Škorpik. M1, N8, Carter, Pasadena, to je Kalašnikov. Ne, počkej, moment, AR30, to není právě Kalašnikov, ale něco takového. Automat SG, jasně. Binia, Minstlovičem, Deutsche M1 z B. Počkat. To právě takový to HK Heckler & Koch, ne? Taková ta HK5, nebo je to tak? Jo? Říkám to dobře? Nevím. A Stromer, to je MK nějaká, jasně. Taková ta vietnamská klasika úplně. Jasně, proč ne, no, tak zajímavý zbraně, tak počkej, já si něco koupím, můžu si něco koupit? Ne, nemůžu, aha, 17 500, já mám všechny prachy v tom podělaném sejfu, takže nic, tak aspoň někde nějakou munici doplním, možná, za 45, doplním na munice, 10-20, počkej, ale v té brokovnici pořád nemám munici, počkej, kde jsou brokády, tady. Počkej, tady, brokovnice, Barker P, nic, na maximum všechno. To jsou ty vylepšení, Barker 390, ne, tam, já mám jakoby tu první, to taky není ona, ale jo, vlastně, tohle je ona, ale Pčko vůbec jako, jo, počkej, už to mám, aha, asi Entrem, už to chápu. Jo, jasně, dobrý, tak jo, tady jsem plně vybavený. Where are we gonna start shooting the hell out of white folks and such? Motherfuckers. Tell me about it. Let me know if you see something you want. Jasně, cokoliv se mi bude líbit, řeknu ti. No, ale já si myslím, že bychom to mohli ukončit částečně už, protože jsme vlastně viděli jsme konec té první mise s bankou, pak tu obrovskou zradu, zároveň tu transformaci Lincolna do tohohle z toho šíleného monstráka a teď se nám tady rozjíždí další jakoby část, otevřený město, Haiťani a tak dále, že to bylo poměrně dost. No pořád musím říct, že se mi líbí ten příběh zatím, jako ten zvrat, co tam byl a zároveň prostě nějaký ty drobný překvapení a to, jak se to hezky splétá dohromady, to je fakt pěkný. Na druhou stranu teda musím říct, že některé věci se mi moc nelíbí, jako ty auta, když o sebe narážejí a ta umělá inteligence je fakt jako strašně hrozně hloupě obyčejná. Čekal jsem, že bude aspoň o trochu nějaká zajímavější. No ale nemůžu mít úplně všechno, takže já pevně věřím, že i přes tohle se vám ten díl líbil, že jste teď ocenili moje herecké umění na maximum, no a že se zase uvidíme u nějakého dalšího videa, ať už u Mafie, nebo u Fifi, případně u nějakého úplně jiného videa na mém YouTube kanále, anebo třeba živě na Twitchi, dneska už jdu spát, protože jsem úplně unavený, a tak třeba v sobotu se uvidíme. Tak jo, mějte se, ahoj.